co album, to první příčky prodejních žebříčků a spousta ocenění. Beyoncé prostě ví, jak útočit na hudební trh. Na svém kontě má řadu světových rekordů, přispěla novým slovem do oxfordského slovníku a její jméno nese nově objevený druh zvířete. Houstonská zpěvačka Beyoncé Giselle Knowles-Carter projevila svůj pěvecký a taneční talent už jako sedmileté děvče. I když vyhrávala řadu soutěží, na to opravdové umělecké výsluní se dostala až po roce 1990, kdy si s kamarádkami založila skupinu Destiny's Child. Přestože se z nich stala nejúspěšnější dívčí kapela všech dob, holky se po 15 společných letech rozhodly jít každá vlastní hudební cestou. Beyoncé svoje první solovou desku natočila ještě 2 roky před rozpadem skupiny, takže rozhodnutí uvítala a v klidu se věnovala dál své rozjeté kariéře. Oproti většině zpěvaček má Beyoncé velmi stručný list, co se jejich partnerských vztahů týká. Od 13 do 17 chodila se spolužákem ze střední. V 18 se poprvé potkala s Jay-Zem a rok poté spolu začali tajně randit. Po necelých 10 letech od prvního setkání se 4.4.2008 vzali a jak se říká, žijí spolu šťastně dodnes. A proč takové magické datum svatby? Právě 4 hrají v životě Beyoncé důležitou roli. Její maminka, Jay-Z i ona se totiž narodili 4. Když Beyoncé s Jay-Zem v roce 2011 na Twitteru oznámili, že čekají miminko, tato informace strhla lavinu komentářů a zapsala se do knihy rekordů. Během jediné vteřiny tahle zpráva nazbírala 8868 tweetů. Prvorozenou dcerku pojmenovali Blue Ivy Carter, neboli Modrý břečťan, prý podle porostu, který viděli během svého pobytu na chorvatském ostrově. Nedávno šťastný pár oznámil, že čekají dvojčata. Tak schválně, jakými místy se při výběru jmen nechají inspirovat tentokrát? Beyoncé věděla, jak si hudbu vydělat už jako malá. Kdo chtěl vidět její představení, musel zaplatit $5. V roce 2007 na svém prvním solovém tour už inkasovala $24 milionů. Teď společně s Jay-Zem tvoří pár, který jako jediný v hudebním světě v roce 2013 dosáhl výše příjmu $1 miliardu. Sama Beyoncé je řazena mezi nejlépe placené umělce. Třeba v roce 2010 si vydělala za 5minutové vystoupení na soukromé novoroční party $1.25 milionu. Vydělané peníze si ale nešetří jen pro sebe. Tučné částky posílá na různé dobročinné a charitativní organizace. Beyoncé mezi stovkami ocenění získala i titul nejkrásnější ženy světa od prestižního časopisu People. Název písničky Booty Shillows, kterou napsala pro Destiny's Child, se stal po vydání songu takovým fenoménem, že se díky tak častému používání dostal až do oxfordského slovníku. V roce 2012 badatel Brian Lessard po Beyoncé pojmenoval doposud neobjevený druh mouchy žijící v Austrálii. Dostala jméno Scaptia Beyoncea. A jakými úspěchy se pyšní v tom hudebním světě? Kromě toho, že patří mezi nejprodávanější interprety, jako první ze zpěvaček získala v roce 2010 6 cen Grammy během jednoho večera. Už za první album Dangerously in Love si odnesla 5 gramofonků. Téměř na začátku kariéry v roce 2001 si převzala cenu za nejlepší skladatelku a stala se tak první Afroameričankou a v té době teprve 2. ženou, které se toto povedlo. Svými 4 různými po sobě jdoucími deskami dobila první příčky amerických žebříčků, což se předtím povedlo pouze Britney Spears. No a právě o této bývalé popové princezně se dozvíte už víc v příštím dílu Music Spy, tak si ho nenechte ujít.